To dělá tam mamča. Co ti dělá ta mamča? Co ti dělá ta mamča? Co ti dělá? Co ti dělá ta mamča, Eli? Co ti dělá ta mamča? Co ti dělá? Zrovna tě zlobí? Ta mamča tě zlobí, co? Ta mamča tě zlobí? Ta mamča tě zlobí? Co? Řekni, mamčo, nezlob mě. Co ti to dělá ta mamča? Řekni, mamko, nezlob mi. Řekni, nezlob mi, mamko.